Halo? Ano. Takže ahoj všichni, my vás společně s Naty vítáme u nového videa a jak už jste z nás mohli poznat, tak dnešní video bude, že voláme opět na prokletá čísla. Jelikož pod minulým videem jste mě opět zaspamovali, že chcete další díl, tak se tomu nebudu bránit, jelikož ty videa mají celkem čísla a jak si vás to baví. Takže tady máte třetí díl. Jako Google jsme si teda našli nějaké ty strašidelné nebo prokletá čísla. Natalie, proč to tam tak sereš? Ale to tak, nikdo to po tebe nechtěl, váš. Už sama víš, že to nezaostří. Tady teda můžete vidět nějaký ty čísla, na které dneska budeme volat. Ještě předtím, než začne úplně video, tak budu ráda, když půjdete do popisku a dáte mi follow na Instagram. Nedám můj, ale ten tam nedám. Nedám. Jo, dáš. Takže mi tam můžete hodit follow, dejte like na video, pokud nemáš odběr, tak tam dej odebírat a my jdeme rovnou na to. Takže první číslo je +1 828 756 0109. OK, tak jdeme volat. Vždycky to divný. Ty jsi měla i minule. Halo? To je všechno. To je asi všechno. Jsem tam měla i minule, ale mám pocit, že jsem měla i jináčí číslo. Jakoby je možné, že ty čísla budou opakovat, asi nepamatuju, jsem tam nedávala všechno. Takže druhé číslo je +1 866 445 65 80. OK. S tím to ani nevyzvání, ale dám se volání. Jakoby asi nic. Tam jenom ticho, no. Nevím, tak tohle číslo asi nic, no. Tak jdeme dál. Třetí číslo je +1 303 309 0004. 0004. OK, tak jdeme volat. Uživatel obsazený. Nebo ani tam teďka někdo jako volá? Asi jo. Zkusím ještě. Jsou to Spojené státy. Uživatel obsazený. Tak jako třeba to zavolá znovu, ale jako to pochybuju, že? Další číslo je čtvrtý a to je +1 900 909. Tak si myslím, že nebude fungovat tohle. Taky si myslím, že ne. Halo? Ano. Je tam někdo? كيف صحتك؟ How are you today? أهلا فيك بأهل السودان. هلا اتصل فيك على رقمك هيدا لأنه رقمك طلع معنا. Než mi po mně, já ti nerozumím. مسابقة برنامج حظك حلو.
Tvoje to mi připadá nějaký zaklínat. Kdyby ti říkala, že tě dá na policii někam a ty neřek po mně. Já ti nerozumím. Tak nevím, no. A škoda, že tomu nejde rozumět, nebo víš co? No, tak pátý číslo je +1. 877, 772, 73, 37. Ok, jdeme volat. Duši, piece of your soul. You know what to do now. To hear the scary story, press 1. For a gift that will make you shudder, press 2. Press 3. For this month's shining moment in horror history, press 4. For haunted people, places and things, press 5. Or press 6. To hear the joke. OK. Jako bylo tam něco s duší, já vím, že to bylo něco s kostelem. A jako víc to někde nepozbírám. Šestý číslo je +1. 858, 651, 50, 50. OK. Fishing in a mountain stream is my idea of a good time. To je nějaký robot. After the dance, they went straight home. To je debilněk, to jsou taky ty roboti. Sedmý číslo je +1. 951, 572, 2602. You have reached the SCP Foundation, Southern California, Division 19. Please leave a message including... Mě by zajímalo, jako, na co tam lidi volají spíš. K čemu to je? Tak další čísla. +1. 978, 435, 01, 63. Já někdy krvete ruce. Jo. To už jsem volala. To brečeli, jo. To už jsem volala. A nechám to díl dneska. Ale zase mám pocit, že bylo jinak číslo, nebo ne? Já nevím vůbec. Zde nepamatuju. Neplakej. Halo? Nic. Předposlední číslo tady máme, a to je +1, 786, 519, 37, 08. To je všechno? Asi... Ne. Jako šumí to tam. Hello. To asi všechno. Jenom tam prostě šumí. To vždycky jak prostě pípne, to už asi všechno. Tak. To asi všechno. Tak poslední číslo. Tak úplně poslední číslo tady máme, a to je +1, 404, 634, 634. 28, 06. OK, tak máme tady napsané číslo.
you have reached 404632806 has been disconnected. For directory assistance information, you may dial 411 or your directory service provider. Nic, to zase byl nějaký ten robot. No, takže lidičky, já už jsem zase tady ukončila. A pokud chcete další díl, tak mi to napište do komentářů. Zanech tady like, jelikož to poznám podle toho, že to budete psat a budete to lajkovat. Takže jsem ochotná, když tak natočit další díl. A zároveň můžete mi psat do komentářů nějaký prokletá čísla, jestli o nějakých víte. Budu se to strašně moc ráda. Takže jo, tohle už je úplný konec. Já děkuji, že jste se dokoukali až semka. Ještě jednou, dole jsou Instagramy, hoďte tam follow, budeme za to rádi. My se nás budeme těšit u dalšího videa a ahoj. Ahoj. Ty si zívadal nejde. Udělej něco. Co? Udělej něco. Z vás miluju. Děj obličej. Je zašilhám, jo? Zašilhej. Zašilhám minule. Pořádně zašilhej na tělo. Já musím tak otevřít oči a pak... Oh. To nechám.